think you should. Yeah. Oh, gonna tell you, babe. Oh, gonna tell you. Oh, gonna tell you. Takže čau čau, já jsem tam dalšího videa, dneska se zahráme poprvé na mém kanále Fortnite. Jinak koukal jsem, že přibyla nějaká nová sniperka. Storm Scout Sniper Rifle, no tak mi ještě tak můžete do komentářů napsat, co dělá, já jsem ji ještě nikdy neměl. Asi jdeme rovnou na to, nebudu to nějak okecat. Jinak byl bych rád, kdybyste se občas stavili na můj Twitch, protože tam často streamu. Možná mi dali nějaký follow. To by bylo velice pěkné od vás. Jo, jdeme na to. Tak jo, jsme tady. A tam hnedka vidím tu novou sniperku. Tak si ji takhle už v lobby můžu vyzkoušet. Tak to je dobrý. OK. Má nějakou modrou mapu na skoupu. Což je velice zajímavý. Napište mi, k čemu to je. A nějak to divně pípá mi přijde, když skoupuju. OK, do hlavy to má 215 nebo kolik? 212. A do těla 85, OK. Tak to je docela v pohodě. Tak jo, kam padáme? Třeba do... Salty. OK. Jinak pokud se vám tohle video bude samozřejmě líbit, tak můžete dát like. A... Jinak, byli jste někdo na tom live eventu? Napište mi do komentářů. Já jsem to třeba stihl jenom třeba z poloviny, ten live event. Což je docela škoda. OK, zatím... Aha. Já myslím, že sem padá hodně málo lidí, ale sem padá tak 10. Tak to není dobrý. To vůbec není dobrý. Sakra, oni jsou úplně všude. Tak tohle asi bude hodně rychlá prohra. Bandáže, jo. Co mám dělat s bandážema? Ale ne, tady někdo je. Hele, brokovnice, super. Ještě takováhle na blízko zrovna, to je úžasný. Tak pojď, kámo, kde seš? Ježiš, to je srap. On se tam zastaví. Cože, to je parchant. Kámo, ne, to nedělej, plus. To nedělej, kámo. To prčí, co nemůžu blíst. On je na střeše nebo kde? Má matro, sakra. Já ho nevidím. A, už jde. Že by? Jo. Nice. Jenom 6 nábojů už mám, to je hodně blbý. Tam někdo je. Sakra. Můj aim stojí pěkně za prd teda. To je tak, kde jste hoší? Tam je furt ten týpek. A ještě tam někdo podle mě byl. Tak zkusíme někoho zabít ještě. Hele, tam je něčí loot? Že by tam někdo umřel? Oh, tady je týpek, tak toho jsem si třeba vůbec nevšiml teď. Ah, sakra. OK, tak do Salty už asi chodit nebudu. Tam je nějak moc lidí. OK, hra číslo 2. A teďka doufám, že se aspoň trochu víc poštěstí. Zkusíme to tady na tom místě. OK, tak co tady máme všechno? Tam vidím nějaký miníčka. A revolver, dobře. A tamhle taktikalka, úžasný. OK, nic, nějaká pistolka.
Já slyším někde čestku. A tady. Makáčko, ok, aspoň něco. A bandáže. Hele, pumpa, mám si radši nechat tu taktikálku nebo vzít si pumpu? Já si vezmu pumpu spíš. Hele, modrý akáčko. To se vyplatí. Hele, SMGčko, to je super. Ok, tamhle je čestka. Tak pojď, nějakou legendární zbraň, pojď. Sakra. Tak nic, já mám teďka docela dobrý loot. Všechny zbraně modrý. To je docela fajn. Ale modrý revolver, to asi úplně nechci. Ok, další čestka. Už je jenom 47 lidí, jo? Tak to jo, to umřelo nějak rychle, ne? Hele, já si asi vezmu ten Desert Eagle. Why not? Tak tady by měla být čestka. Jo, je. Úžasný. Jak lidi, pokud se divíte, že jsem třeba nějaký hodně špatný, tak já to dneska hraju poprvé, jo. Ale já jsem špatný i tak, takže to je asi jedno, kdy to hraju. Tyjo, ty už jenom 30 lidí. Kam všichni mizejí? Ale jako loot mám docela dobrý. Možná by to mohl být i win. Doufám. Jak to, žádná čestka nikde? To si děláš stranu. Co to je za dům tohle? Úplně k ničemu. Ok, jak daleko je zóna? Docela blízko, dobrý. Jinak ten drop je docela blízko, ne? K tomu bych mohl zajít možná. Medkit nepotřebuju. Tak jo, už půjdu fakt do zóny. Aha, ten drop už tam není, no tak. Tak to je rip. To je škoda. Ale na to místo půjdu, třeba ten týpek z toho dostane nějakou legendární zbraň, kterou už měl. Takže to tam mohlo nechat. Kde to bylo? To bylo někde? To bylo někde tady. Víš, co to sakra dělám? Jo, tady to bylo. Hele, ale něco legendárního tam je. Něco legendárního tam je, lidi. Že by tady něco nechal. O, zlatá boltka. Why not? A týpek asi bude někde blízko, protože jsem slyšel tady střelbu. Hele, další drop. Tak to je úžasný. Takový štěstí. Ou, tady jsou někde týpci, úplně u mě. Asi tady dole. Ok, kašlu na ně. Ježiš, já jsem to mysnul, pane bože. Tak, dobrý. Máme drop. A tady jsou nějaký schody? Že by tady někdo byl? Ne, tady někdo umřel. Je, oh, tak to jsem vůbec teďka, to jsem se úplně brutálně lag teď. Aha, kde byl? Tak teď jsem ho třeba jako vůbec neviděl. Týpek byl v tom baráčku a on mě zabil nějak se zadu úplně divně. A nebo tam byl ještě jeden. Wow. Tak to teda vůbec nevím, co se tady stalo. No nevadí. Ok, poslední pokus. Jestli se teďka nedám win, tak budu fakt naštvaný.
Ok, kam bychom mohli jít teďka? Třeba do... Zkusíme to do Loot Lakeu. Tam jsem už hodně dlouho nepadal. Jinak tady je pořád ta koule ještě z toho life eventu. To vůbec nevím, co dělá. Ale vypadá to, že to nějak praská. Když jsem to viděl poprvé, tak to nebylo takhle. A nějak víc to svítí, mám pocit. Zajímavý. To teda vůbec nevím, co to má být, ale... Možná jsou to nějaký kusy Kevina. Ok, impulznem se. Tak jako zatím loot teda nic moc. Jedna šedá M-ka. A SMGčko, super. To mám rád. Fialová taktikálka, úžasný. A ne. To je těžká volba. No, asi si vezmu tu taktikálku. S kombatkou jsem hrál minulý kolo a ta mě zradila. To nemám rád. Tak co, je tam někdo? Já vidím, že tam je vybraná čestka nějaká, takže tady někdo musí být někde. Jak ty zvuky, co to vydává? Tak to je hodně hustý. Wow. Tak tohle je hodně hustý, lidi. No, další tactical shotgun. To je úžasný. Lidi, tak to je fakt hustý. To podle mě takovýhle zvuky nevydávalo dřív, když to tady bylo úplně poprvé. Ani to tak nesvítilo. Wow. To vypadá, jako kdyby jsem někdo přiletěl, vzal jednu čestku a odpojil se prostě. Tady je vyletěna jenom jedna čestka. Jak mě tady ty granáty přijdu docela zbytečný. Já jsem to jednou hodil na týpka na livestreamu a vůbec nic mu to neubralo. Ok, to je docela zvláštní, že jsem byl teďka na Loot Lakeu úplně sám. To jsem nečekal. What? To tady takhle je, nebo tady někdo byl? No to tady asi se takhle spawnuje. A tam někdo byl, ok. A tady taky. A někdo ke mně letí. Ok, dostal trochu. A sakra. Týpek je bořek. Aha. Sakryš. 28. jsme aspoň. Ok, dneska jsme bohužel vy nedali, ale třeba se poštěstí někdy jindy. Určitě bych natáčel další videa z Fortniteu, protože mě ta hra docela baví. Pokud se vám video teda líbilo, tak určitě dejte like, nebo video sdílejte a já se s vámi loučím a čau!